Dámy a páni, chlapci a devčata, som tu s mojím přítelem, s kamarádem a s obrovským cestovateľom, budem hovoriť slovensky, aby je to pre dva národy, a ktorého vám chcem predstaviť a je mi nesmiernou cťou. Stretli sme sa na Adventure Days v Česku pri Liberci, jazdili sme to, boli tu prednášky, Lukáš Sršeň, to je jeho meno, mal úžasnú, nádhernú prednášku a sa rozhodol s vami o to podeliť? Ak ho náhodou nepoznáš, tak je mi veľkou cťou ho tu mať, lebo je to človek, ktorého si nesmierne vážim a ktorý ti ukáže, na jakej motorke, čo sa dá dokázať, a možno aj ty pochopíš, že to není o motorke, že výnimočnú motorku, v jeho prípade Haničku, ktorú určite uvidíš, a výnimočnú motorku robí výnimočný motorkár, nerobí motorka výnimočného motorkára, a vlastne Lukáš Sršeň je dneska živý príklad. Veľmi pekne ďakujem, Lukáši, že si prijal moje pozvanie a podeliť sa s československými motorkármi. Tak mi povedz, je to Lukáš Sršeň, nájde si ho aj na Facebooku, aj na Instagrame? Áno, áno. Určite si vyhľadaj, máš tam strašne veľa fotiek a dáva tam príspevky z ciest a toto, takže o ňom sa môže zaujímať. Ale prvé mi povedz, kdo si? Kde je Lukáš Sršeň? Normální kluk z Orlických hor, vlastne z malej vesničky, pôvodne z Jamného, teďka aktuálne z Letohradu. Takže mám rád přírodu, od toho taky vzniklo i to moje cestování jako takový, že já vlastně víceméně cestuju na divoko nebo ve stanu. Dobře, když už ne na divoko, tak aspoň se stanem. Jasné. A cestuju, vlastně jezdím na motorce od malička teda. Už od nějakého pioníru, prošel jsem si hromadou malých motorek 125. Ty javek. Ty si preskočil moju prvou otázku, jasné. To, tak si se dostal k motorka, a i tvoj otec jazdí. Ano, máte v rodině motorka. Táta jezdí od jak živa, no, nebo od mládí prostě taky jezdí. A takže od malička si začal vnímat motorku. Tak, určitě. Z auta, motorky a všechno kolem tohohle, z toho je to moje. Jsem sám vyučený automechanik vlastně. To právě musím aj povedať, že my celou dobu si aj všímam, aj sa bavíme. My preberáme motorky, preberáme modely, toto riešime to, takže u Lukáša fakt zažiješ to, že môže s ním hovoriť aj o tých motorkách, že není to len motorkár, ktorý si kúpil motorku a niekam išiel, že on sa do toho aj vážne vyzná. No dobre, ale kedy ťa napadlo, dobre, máš rád prírodu, jasné, aj kraj Česko je nádherné, určite ho navštív, ale kedy ťa napadlo, tyjo, pôjdem do svetu? To je moje první, já ti řeknu moje první cestu obecně. Okay. Když to vezmu moje větší, měl jsem první Hondu XL 600 RM, kdy jsme se vlastně tenkrát se svojí bývalou přítelkyní teď už, tak mě bylo čerstvě 18, já jsem udělal A2-kový papíry, vzal jsem tuhle RM-ku, naložil jsem ji, pošlu ti fotku, jak je naložená, z plexy. A tu vám určitě teraz ukážem. Udělali jsme na to plexy prostě a jeli jsme takovej socka, jako prostě doslova, někdo by řekl prostě nějaký český turism. Protože všechno bylo v pytlech na odpad, když to řeknu, jo. Bravo, spartánský. Spartánský, úplně jednoduchý. Původně jsem si dělal nepromoky na boty, že jsem si koupil dvě igelitky, no, normálně s izolepou obvázal, a tohle byl můj nepromok, vlastně jediný, co jsem měl. A takže jsme vyrazili na cestu do Chorvatska. Já vím, je to jenom Chorvatsko, ale mě bylo 18 a partnerce byl v tu dobu 16. Jasné. A to za prvé a za druhé, tu vidíš tu srdcažinu toho cestovatele, že on nepotreboval tie najdrahšie veci, a toto je práve, že tento príbeh, jak si hovoril s tými sačkami, to je pre mňa, toto strašne mám rád, keď stretnem niekoho, jak si ty, že proste nemusí až vtedy proste on jel, prispôsobil sa tej situácii, a to slovo a Chorvátsko, pre to netreba bagatelizovať, lebo pre veľa ľudí je to vysnená dovolenka, vysnená destinácia, takže aj pre mladého kluka to muselo byť super. Jaké to bolo, tá prvá cesta? My sme si to užili, my sme to tenkrát vlastne na motorkáze.cz, som sa nejak cez nějaký fórum ještě nakontaktoval na nějakou partičku lidí vlastně, který jeli tím stejným směrem, a že jim říkal, hele, tak mám takový obavy, ještě jsem si nebyl jistý, že sám si to troufnu. Jasne. Takže se s nima svezeme. Nakonec já jsem tam měl nejlevnější motorku, nejslabší, protože byly tam vlastně nějaký dvě GSA, nějaká GSXera nebo GSXF, něco takového. Ale kluci byli superoví, musím říct, že kluci byli fakt superoví. Jediný paradox byl vlastně takovýto zamyšlení, co mě už tenkrát jako utkvělo v hlavě, je to, že když jsme se tam bavili a ty tam měl vlastně K1300 Bavoráka, toho cestovního drahého. A vlastně říkal klučina, že byl hrozně rád, že sehnal bazerový úplně stejný ty plastový originální kufry, ty boční, že ten horní měl, ale boční mu chyběly, a že je měl i v barvě motorky, že z toho byl úplně nadšený. A jak jsem říkal, a kolik za to zdal? A on říká, hele, 50 000 za ty dva kufry.
A já mu říkám, počkej, to mi chce říct, že já ti tady nechám svoji peněženku s kreditkou, moji motorku, všechny věci a ještě ti budu doplácet. Ale stále to nebude v ceně těch kufrů. Protože ta Honda, když já jsem ji kupoval, tak vyšla, já nevím, 28 tisíc. Dobře, no, s nějakýma opravama třeba jsem se na 37 dostal. Mm-hmm. Jo. Takže prostě šílené. Tam byl ten velký rozdíl, že můžeš jezdit s motorkou za 35 tisíc, alebo jasné. Prostě s drahou motorkou. A teraz prichádzame vlastne k úplne tomu highlightu, čím Lukáš mal tu aj inak nádhernú prednášku. Ak by si chcel Lukášovu prednášku vo svojej firme alebo vo svojom, nezabudni mu napísať, určite dojde, určite ti povie o svojej ceste. Dámy a páni, koľko si prešiel zemi? Prvé začneme zemami. Koľko si prešiel zemi? Myslíš celkově nebo na tej ceste? Celkově? Hodně. Ne, hodně sranda. Na tej cestě s, vlastně s tou 125, tak je to 27 zemí. To jsem právě chcel urobiť vtip, že si mal nějaké litra alebo něco. Dámy a páni, na 125-ke, povedz svůj příběh, bylo to tento rok? Byl to tenhle rok, vlastně 30. března, tak jsem vyrazil na cestu kolem Evropy, která trvala vlastně teda 79 dní, 27 zemí a projel jsem vlastně nějakých 21 069 kilometrů. Na 125-ke, na haničke. Ano. 8-kilovatovej, 7,8 kW motorce, no. Ja mám to jedinečné šťastie, že vedľa Haničky som bol 3 dní, obzeral som si tú motorku, dokonca tam má ešte aj pôvodný reťaz, že? Pôvodný reťaz. Pôvodný pneumatika přední je. A povedz, jak ťa tohle napadlo? Jak je, i kde je ten moment, kedy si poviem, idem okolo Evropy? Lebo Chorvátsko je jedna vec a dať si takovéhle bombu na 125-ke, ty, to je super. Je to o tom, že já s ním, já mám takový jako jeden životní, dejme tomu, jako idol cestovatelský, to je Igor Brezovar, všichni ho určitě znáte, nemusím ho představovat. Tím toho pozdravím, jak to pozdravím, Igor si jednička. Balkán, a ne protože my dva jsme Balkánci, ale protože tam je ta situace bývávala někdy napjatá. Jsou prostě vždycky, když je na veletrhu, já jedu na veletrh jenom kvůli němu, i kdybych jel do Prahy nebo do Bratislavy. Jasné. Takže pro mě to je už jako to, mám i jeho tričko podepsaný. Takže pro mě to je takový jako vlastně jako idol a v toho, že nemusí být nutně jako nová motorka, může jezdit. Jednoznačně. Jednoduchost je síla, jo, prostě. A mám je, obecně mám rád ten jeho styl a vyprávění, jakým on to Balkan. S takovým tím přátelským jako vypráví. A takže takhle to začalo, už právě to byla ta první cesta s tou Hondou, dejme tomu. Pak já samozřejmě jsem měl hromady motorek, kde já mě bavilo hrozně testovat ty motorky, jakoby, nebo testovat jezdí na těch motorkách a vlastně sbírat si ty nějaký poznatky, co mě na které motorce baví, nebaví a takhle. A pak vlastně tím, že já jsem taky jako každý začínal na 125 většinou, nebo pionýr, že opak nějaký 125, a najezdil jsem vlastně, když se nad tím člověk zamyslí, ty mladí kluci dost často na těch motorkách, na těch 125 najedou strašný nesmysly. Vlastně jakoby neříkám, jako, že vyjedou na cestu, ale jakože najezdí jako dopravním prostředkem, to slouží neskutečně moc. No jasné. Plus ta spotřeba a tak dále. Samozřejmě, ne? Má to všechno k tomu. A to pak vlastně vznikl ten plán, původně teda s kamarádem, ten pak z toho teda vycouval, ale já jsem řekl, že to odjedu. Ať se děje, co se děje. A tím to bylo takový, že vezmu 125 a v obědu. A já mám sen jet kolem světa. A abych si to vyzkoušel, tak co je jinýho? Kolem Evropy. No jasné. Takže to byl ten důvod, proč jako teda kolem Evropy, když to řeknu. A které, jak jsi začal? Plánoval jsi svoje krajiny? Ne. Prostě kolem dokola. Řekl jsem, musím to obět nějak kolem dokola. Chci něco trefit, chci něco netrefit. A nebo se budu snažit to trefit, když to řeknu. Jasne. Tu krajinu. A podle situace jsem pak musel stejně variabilně, jakoby musíš plánovat co, podle počasí. Přesně, právě k počasu jsem chtěl jít, lebo já jsem byl na jeho přednášce a i každý, kdo pozná mapu, asi uvědomuje, že teploty se tak rapidně mění. Jaké si zažil si mrazy a chlady? Zažil několikrát. A zažil si horko? Zažil jsem je horko. První zkouška tak to byla vlastně teda v Rumunsku, to jak jsem ti říkal včera, no. Že to byla taková ta krizová noc, kdy jsem se fakt jako doslova málem po. takže to byla asi první zkouška nějaké jako psychiky, ale hlavně... Co se tam stalo? No, došlo vlastně k tomu, že já jsem zakempil na takovým pěkným místečku, bylo to třeba 50 metrů od silnice, bylo to vlastně v horách rumunských. A celou dobu, já jsem tam střel třeba v 5 hodin odpoledne nebo ve 4, kempoval jsem, bylo to všechno v pohodě. A pak vlastně, když padla noc, tak přijela dodávka bílá, jela úplně krokem, najednou zastavila, celá se na mě natočila, rozsvítil úplně veškerý světla, přídavný mlhovky, prostě co mohl, jak rozsvítil.
a dobrých, já nevím, 7 minut třeba na mě tam mohl koukat a já jsem tam stál a vůbec jsem nevěděl, co se vlastně děje. To je zlý pocit. A nemám z toho úplně dobrý pocit. To musí být zlý pocit. Pak jelo z protisměru auto, to zastavilo, chvilku čekal, co se tam teda děje, pak ho protroubil a on se narovnal a odjel. Tím to skončilo vlastně. Ale přiznám se, že teda to spaní nebylo úplně příjemný. No. Úplně chvilku jsem měl jako pocit, že OK, možná je čas se zbalit a vyjet znovu. Jenže je 10, je tma, co chceš hledat dál. To, no, takže jsem to prostě zkusil risknout, nakonec se absolutně teda nic nestalo, díky bohu. Zaplať pán Boh, ale tu, aby vás to ale neodradilo, toto sa vám na ceste stať sice môže, to ani vám nebude garantovať, že sa vám nikdy nič nestane, ale ruku na srdce a teraz viem už odpoveď, 99,99 spoznával len dobrých ľudí. Tak, určite. Na 100% já jsem teda nepotkal nikoho jako vyloženě špatného, nebo že by mě nějakým způsobem ublížil. Okradli tě? Ne. O, dobře, to bych kecal vlastně. Okradli mě na finském trajektu potom. To mě se ztratilo. O čo? Já jsem měl reflexní vestičku, co jsem dostal od těch přátel z Norska, protože tam bych si měl mít. Jasné. A já jsem si ji nechal, protože jsem přijel na trajekt mokrej, tak jsem si ji nechal na motorce a když jsem přišel k motorce, tak už tam nebyla. OK. A ve Finsku? Ve Finsku, no. Ale nestalo se ti to na Balkáně, alebo tam? Ne, rozhodně ne. Na Balkáně jsem se paradoxně cítil ze všech zemí asi jako, nebo je to prostě tak, že jsem se cítil hrozně bezpečně, však jsem to tam říkal, že i v tom Rumunsku, u toho vlastně klášteru, že jsem zapomněl klíčky v zapalování v motorce, nechal jsem tam helmu a bundu. Ono nechal připravenou na ukradnutí. A v závěru jsem nechal, když jsem tam nechal bundu, to jsem si uvědomil až potom, že jsem vlastně v horní kapse měl vlastně i doklady od motorky, takže tam byl vlastně postupka, sedni, nastartuj, vem si all helmu, bundu a odjeď. All inclusive, všechny menu, no jo, a měl tam klíče vlastně od kufru, od motorky, od všeho. A nic se nestalo. Nic se nestalo, přišel jsem k motorce po 2 hodinách a motorka tam stála prostě úplně stejně. Povedz nám něco o Haničce, jak to zvládala? Bavíme se o 125-ke, už jste ho asi mohli vidět, co vám ji ukázal. Myslím si, že moje volba hodně lidí třeba jako i překvapí mezi 125-kama, protože by hromada lidí si vzala jinou motorku, to je důležité říct. Pro mě to byl to, že Hanička jako Honda CB 125F, tak vlastně byla nejlevnější značková motorka na trhu v tu dobu jako 125. Obecně 125 jsou strašně drahé motorky. Když chceš nějaký enduro, nedej bože nějakou třeba zalehávačku, vím, tak za ní dáš třeba i 150 tisíc, což je jako strašný nepoměr v rámci nějakých jako dnešních motorek. A vlastně Hanička vyšla, normálně by stála 69 tisíc, což už je zajímavá cena na 125 a tahle tam mě vyšla na 59 tisíc, protože Honda dělala nějakou akci na tu motorku. Ale všetci, čo ťa počúvajú alebo vidia, ty si neskutočný frajer, na 125-ke obísť Európu, to je proste, to ty vole, to je frajerina, to je ten výsledok, to je ten zážit, že on nekeca, on to dokázal. Ale a mal si s Haničkou nejaké trable, že prišli situácie, že by si si povedal, nevidím, lebo on prechádzal aj terénom, aj normálnymi cestami. Bolo niekedy moment, že by si si povedal, chýba mi výkon, alebo váha, alebo niečo? Jako vyloženě ne. Lebo ty nejsi malý chlap? Nejsem, 188 cm a když mám na sobě bundu, tak jsem asi 111 kg dacan. Tu je dôkaz toho, že nepotřebuješ čekat na to najnovšie GSO. Je to o srdíčku a to, co dokázal Lukáš, to je vzor nám všetkým. A to, keď si uvedomíš, pozri si tu mapu, jak si išiel, vieš vymenovať tie zemi, jak si išiel postupne za sebou? Skúsim to dát z hlavy teďka. Každopádne začínal to na Slovensku, ze Slovenska do Maďarska, z Maďarska do Rumunska. Promiň, dám ti pauzu. A na Slovensku mne zaujala jedna vec, ospravedlňujem sa, že som mu skočil do reči, ale to nemôžem preskočiť, tú tvoju prvú krízu. Jo, dobře. Vlastne začal to som i preskočil ten první jako obecně problém na tej cestě a to bylo to, že jsem zažil asi svoji první životní krizi, nějakou vnitřní, kdy jsem se doslova jako rozsypal vlastně už v ten den odjezdu, kdy člověk má ohromný nervy a i když si říká v duši, jako mozek se snaží přesvědčit to tělo, je to v pořádku, nic se neděje, když jedeš jenom kolem Evropy, není to nic hroznýho, pořád se můžeš kdykoliv vrátit domů, tak prostě bylo mi špatně od žaludku, měl jsem strašný jako divný stavy, úplně jsem nespal, jak já spím, i když prostě může kolem mě jezdit tanky, tak teď jsem nespal. Prostě já jsem nespal, nebyl jsem schopný a jenom to šrotovalo v hlavě, co se stane, co se může stát a proč, a pak hlavně přišla ta nejhorší otázka. Proč to děláš? Proč jedeš? Můžeš zůstat doma? Proč vlastně chceš jet sám? Obecně, proč chceš jet sám? To je taková ta krize, co přišla a vlastně tam hodně zafungovali moji kamarádi ze Slovenska,
tím bych je chtěl hrozně moc pozdravit, Janku a Romču. Pozdravujeme Janku a Romču, velmi pěkně děkujeme, že to zvládl, že jste pomohli. A samozřejmě i mýho taťku, který tam byl se mnou a všichni mě tam jako podpořili vlastně. A ty kamarádi tak vlastně řekli, že mě nepustějí v tom stavu, když mě viděli. Ona přišla za mnou, Janka, a říká, já to na tobě vidím, my tě nepustíme. Mm-hmm. I kdybys teďka chtěli, tak já bych tě nepustila, protože vidíme na tobě, že nejsi si jistý prostě tím třeba, co chceš udělat. Bravo. Takže já jsem tam vlastně z původního plánu, že tam přespím jednu noc, tak nakonec jsme tam byli 3 noci u nich. A pak teda přišla ta fáze, kdy už jsem si řekl, jako sám jsem cítil, že to se hodně zlepšilo, že jsem si to nějak jako sedlo. Že jedem. Že jedu a řekl jsem, musím vyrazit. Chcem tu ale dať malú pauzu. Vidíš, jak dôležité je niekedy podpora priateľstva alebo priateľov, kamarádov alebo rodiny, lebo musíme povedať, že aj rodiče podporujú, aj po tej ceste sa stretli, jak on išiel, to ti za chvíľu povie, ale že na všetkých cestovateľov, ak necestuješ, a to ti povie aj Igor, ktorý prešiel planetu, aj v mojom rozhovore si ho vypočuje, je úžasný. A toto sa občas stáva. A práve tu sa pozná cestovateľ to prekonať. Ale neznamená to, aj mne veľakrát prišli tieto myšlenky, prečo som tu, som doma, môžem sa otočiť, veľakrát som to chcel zdať, ale dá sa to prekonať a aj niekedy aj priatelia, rodina, podpora to. Určite, bez je, toho to nejde. To ako kto sa tváži úplne najtvrdší jak šúter, tak ten väčšinou nič nezajezdil. A dobre, prepáč, že som ti vtedy vo vymenovej skočil do reči, len toto bolo fakt silný príbeh. Vyšiel si z toho Slovenska, už si bol taký namotivovaný, už to začal odsejpať. Jak si išiel ďalej? Takže vlastne teda ze Slovenska som sešiel do Maďarska, tam to víš, že tam sem moc ne, to bol takový průjezd. Pak som teda projel si Rumunsko, pár klášterů, podíval som sa na hrad Bren, pretože Drákula, že jo, samozrejme, i když je to takový marketing, víceméně si myslím. A teda pak som sa začal přesouvat dál. Ono tím, že vlastne balkánský země nejsou zas tak velký. A jak jsem ti říkal, já natankoval v Maďarsku, pak jsem tankoval v Rumunsku a pak jsem zase tankoval v Bulharsku, no, jasný, tím, že jasný. Hanička má prostě absolutně geniální stroj na tohle. Tak jsem teda pokračoval směr teda Bulharsko, to víš. A len tu dáme malou pauzi, jaký je dojezd, aby někdo si povedal, jak úžasná Hanička je. Tak dojezd standardní jsem dělal kolem 550 km na 10-litrovou nádrž. Na 125. A potom si zjistil, někdo tě naučil? Tak. A pak vlastně v později, když jsem ve Francii potom potkal 2 Němce, tak mě, protože pán má taky doma úplně stejnou motorku, byl s ní ve Španělsku, tak vlastně mě naučil to, že ta nádrž se dá přetankovat asi na 14, 14,5, možná 15 litrů, když si dáš s tím práci. Ono to fakt chce práci, no, protože pomaličku zahejbeš. Kolko to robí potom dojazd? Pak se dostaneš in přes 700 km dojezd. Jo, to právě prostě zavrelo hubu všetkým GSM, každému, z každého to poslalo Hanička do prdele. To je úžasné, to je úžasné. Jo, jo, jo. No dobré, a si bol v Bulharsku, a keď náhodou len tak, že by si změnil něco, že ti tam bylo hezky, alebo tak? Já za mě, Bulharsko mě překvapilo přírodou a tím, jak jsem ti říkal i v té přednášce, že pro mě Bulharsko, já jsem ho znal jenom jako moře. Já a vlastně jsem byl hrozně překvapený, jak je v Bulharsku krásně v horách, v lesích a jak jsou tam hrozně fajn lidi a obecně to ubytování, že nebyl vůbec žádný problém, prostě kdekoliv přijedete, někdo vás vždycky někde prostě ubytuje a řeknu za pár euro, jo, že to není žádný problém, to bylo hrozně fajn, ale právě ta příroda mě hrozně překvapila, jaký tam jsou hory a vlastně nikdy mě to ani nenapadlo jako přemýšlet, že by tam nějaký hory byly, se přiznám. A to třeba to bude znít jako, že jsem totální. Ne, ne, vieš, jak dneska začínala moja prednáška? Všetci si mysleli, že to len pláž, pivo a potom ja som začal obrať celú tú a vlastne na Balkánskom poloostrove nenájdeš väčšie hory, viac národných parkov a tak ďalej a dokonca je strašná zaujímavosť, ale to je skôr náhoda, ale Mila musím spomenúť, že on, jak cestoval tento rok, bol v jednom kempe. A v tom istom kempe som bola ja s tým istým majiteľom. A co ti povedal ten majiteľ, keď si hovoril o prachoch? Majiteľ povedal hezkou hlášku. Relaxuj, tady seš v Bulharsku. Nikto ti nebere prachy hneď. Nechtěl peníze dopředu, nechtěl absolutně nic. Prostě mě řekl, buď si tady jak dlouho chceš, je to na tobě, seš tady vlastně sám v tu dobu, protože já jsem jel hrozně jakoby na začátku ještě před sezónou. A nechal mě tam prostě a řekl, dělej si tam, kde jsou záchody, tady jsou sprchy, prostě přežij, až budeš chtít odjet, máš na mě číslo, zavolej mi, já kdybych tady náhodou nebyl, přijdem, vyřešíme to, zaplatíš to a můžeš si frčet. To je Bulharsko. To prostě byl rozdíl. Velmi. Ano, to
pekne, ďakujem. Jak si pokračoval ďalej? Išiel si asi dole smerom? Takže pak som sa vydal vlastne teraz z Bulharska do Řecka. Mm-hmm. Projel jsem si zase celý Řecko, v Aténách jsem málem tam tenkrát padl, co protože vedro a jak jsem říkal, bylo tam ten problém vlastně s tím, že jsem měl blbej nápad, vždycky jsem se chtěl podívat do Atén, do toho krásného historického centra vlastně, no, na Akropolis. No, jasné. A takže já jsem se s Haníčkou tříhodinovou zácpou ve městě v nějakých 36 stupních prostě jsem se prodral až kilometr a půl k Akropoli, kde jsem nechal zaparkovanou motorku. A teďka přišlo vlastně to, že jsem moje nedůvěřivost taková, že říkám, hele, nemůžu tady nechat věci. Takže já jsem šel kompletně v motorkových hadrech s helmou, jo, bez pití, ještě k tomu jsem se ani nevzal pití, blbec, jo. A takže jsem vyrazil teda směr tu Akropolis, bylo to asi kilometr a půl podle Google, problém byl to, že tam byl... Takže jsem musel potít, to musel být šílený. Takže tam byl problém v tom, že tam podle Google to byl kousek, což kilometr a půl by neměl být problém. Akorát, že zrovna ty ulice tam natáčel nějaký Hollywood něco, nebo prostě cokoliv se tam natáčelo a ty ulice byly všechny zavřený, že se to obcházelo hroznýma uličkama, teď jsem tam začal bloudit. No a prostě šel jsem to asi další hodinku a půl, než jsem se obecně dostal nahoru. Pak jsem tam teda došel a zjistil jsem, že tam je víc jak půlhodinová fronta na přímým sluníčku, jenom na lístky, takže jsem se prostě otočil, říkám, já bych tam padnul prostě. Jasné, to už je zdravotně nebezpečné toto. A tam jsem vlastně i prožil takovou tu, jako když jsem říkal, ty seš prostě pako, proč jsi tohle vymyslel, proč vlastně tohle děláš si? A to ještě vlastně bylo tak, že já jsem 300 kilometrů letěl do Atén, abych to viděl a původně jsem přemýšlel, že přijedu někde pod Atény, někde se tam vyspím a užiju si to. Jasné. Prostě nakonec to byl zážitek takový, že jsem řekl, do velkých měst mě už nikdo nikdy nedostane. Já to hovorím přesně v každém videu. Tohle, a hlavně charakter krajiny, lidi, chuť, to krásné je vždycky mimo hlavného města. Tam jsou prachy, tam je zácpa, to je všade to isté. A jak idem motorkou, já tím možno prejdem, ale já keď vidím tie zácpy a tak ďalej, hneď ven preč na venkov. Tam je, to je o tom cestování. No dobré, a teraz dobré, to jsme v horku, tak si v Grécku, kde si šel ďalej? Pak teda z Řecka jsem se přesunul do Albánie, tam jsem ti říkal, tam mě docela sprášili hned na těch hranicích, když mě vlastně navigace navedla na uzavřený hraniční přechod někde v horách, který byl prostě pro normálního turistu, jako jsem já, prostě nežádoucí věc. Každopádně pak jsem se teda přesunul a do Albánie, tam byly absolutně neskutečný vedra na tu dobu, kdy já jsem tam byl, že i vlastně místní lidi říkali, že tohle nezažili takovýhle obrovský Kolka vedra. Tam bylo? No 36-37 ve stínu, ale bavíme se jo v půlce dubna. Však to je právě, no. Jo, zhruba to jsem mohl tak bejt. Milí diváci, zapamätajte si to číslo, že právě v Albánsku je tam 36 stupňov a za pár minut uvidíte, koľko stupňov ho na té stejné motorke, na té stejné cestě čakalo jinde. A pak právě přicházel tak pomaličku takový ten návrat do reality, kde já jsem si říkal, bude bombastický počasí, bude to nádherný. Já jsem teda dojel do Černé hory, tam jsem se potkal s tím kamarádem vlastně, tím bych ho taky chtěl pozdravit. Čau. A jak se volá? Míra. Nazdar Míro, díky. A tam jsme se teda strávil 2 dny v Černé hoře a vyrazil jsem z Černé hory do Chorvatska. Vlastně skrze teda Bosnu a Hercegovinu. Tam, jak jsem říkal, tu jsem projel jenom asi 16 km, že mě to tak navedlo. Jo, ale tu vlaječku máš odstavit. Ale můžu, byl jsem tam. Anička tam byla na typu. Tak. Není to poprvé, co jsem tam byl, takže můžu říct, že jsem tam byl. A dorazil jsem do Chorvatska, tam se šla tvrdá realita na takový návrat, protože došel k brutálnímu ochlazení a vlastně z těch nějakých 36 ve stínu jsem se dostal, spadl k nějakým 6 až 8 stupňům. Tam vlastně bylo, tam přišla nějaká ta fronta zrovna studená, která zasáhla Evropu. Tak já teplotné tam měl šoky, také rozdíly, tak teplotné šoky. Před chvílou byl v 36, teraz jazdí okolo sněhu. A je to rozdíl vlastně 72 hodin. Jo, že tam ten skok byl fakt razantní, wow. Já jsem to docela blbě nesl, proto jsem tam byl rád, že první otázka v Chorvatsku v kempu máte tady, doufám, teplou jako sprchu, nebo na tom stelpaci, kde já jsem se spával nouzově, máte tady, doufám, teplou sprchu. A já jsem tam byl vlastně v noci, nebo večer jsem se šel totálně ohřát do stanu a pak ráno jsem udělal tu stejnou proceduru, protože fakt byla chladná noc. A teraz vám pově Lukáš jeden velmi skvělý adventure tip, od profesionála, ktorý veľa ľudí nepozná, sám som ho nepoznal a odteraz ho budem určite tým, že jazdím tiež celoročne a tiež spím v stanoch v zime, ale toto som nepoznal a toto vám určite pomôže. Takže milí motorkári, spozornite, povedz o spacáku. Ja tomu říkám bufík pro chudý, když to řeknu, nebo pro motorkáře, je to superová vec.
vlastně lidově se tomu říká, tuším, že Vašek nebo Kuba, něco takového. Je to taková ten termoform, taková ta lahev gumová, která má většinou na sobě nějaký ještě příjemný povlak a používá se to, když vás bolej záda, koleno, cokoliv, prostě, že se tam nahřeje voda. A vlastně to je ten princip, vy si ohřejete vodu, jakoukoliv z potoka, z řeky, prostě tam je jedno, jaká kvalita té vody je v ten moment, neřešíte to, nalijete do toho litr horké 100 stupňové vody, zavzátkujete to, hodíte si to k nohám do stanu a věřte mi, že můžete mít blbej stan, blbej spacák, ale když ho máte tu vodu, nebo ten, tu láhev máte ve spacáku, tak vás to prostě udrží fakt v teple celou noc. To je, a funguje to. Mám to vyzkoušet tolikrát, že... Toto si nevieš predstaviť, aká je perla, ktorú si dal našim motorkárom a budúcim cestovateľom a cestovateľom aj, lebo ja poznám strašne veľa cestovateľov, ja teda Igora, ale toto je ako to počujem prvýkrát a fakt to dáva zmysel, lebo keď je zima od noh, všetci to poznáme, tak je jedno, koľko svetrov si dáš, proste sa klepeš v tom stane. Toto je fantastické. Veľmi pekne ďakujem. Si bol na najjužnejšom bude, ktorý bol najzápadnejší, alebo najvýchodnejší, začneme východ. To bol asi Rumunsko, ne? Najvýchodnejší bolo to Rumunsko, mělo to být tam Moldávie, jak sme sa bavili, ktorou som nakonec teda akože minul, bohužel. Podíváme sa tam, doufám. Jo, jasné, už sme dohodnutí, pojdeme, natočíme vám video. A takže to bolo, dejme tomu, to bol bod niekde v Rumunsku. Nejjižnější vlastně bod teda je pro mě Gibraltar, protože to bylo jedno vysněné místo. A jaký byl nejzápadnější? Tak to je pevnost Sagres, vlastně to je druhý nejzápadnější bod v Portugalsku. Aby se nestracali lidi, to je stále ten jeden trip. My, jak jsme se bavili, to stále tohle je všechno stále za hničkou, no, nech se páči. A vlastně pak teda, když řeknu nejsevernější, tak je samozřejmě bájnej Nordkap na severu. Takže když to vezmu, mám tady a tady vlastně bod v té Evropě, který jsem takhle vlastně celou... Kolko to bylo dní? 79 dní celkově. 79 dní byl na 125. Já jsem preto preskočil toto, aby si ľudia začali tu mapu uvedomovať, o jakých vzdialenostiach sa bavíme. No dobré, a teraz viem, že tých zemí... Skús to teraz vymenovať do finále a potom sa dáme ku pár konkrétním. Takže vlastně skončili jsme teda v Chorvatsku, z Chorvatska do Slovenska, do Itálie, tam jsem se potkal teda s rodičema a vlastně z Itálie jsem vyrazil do Francie, do Monaka, Francie znovu, pak teda do Španělska, ještě tam jsem chtěl trefit Andoru v horách, to jsem bohužel kvůli počasí zase tak nějak jako skácel, takže jsem si projel Španělsko, tam jsem se dostal na Gibraltar, z Gibraltaru zpátky do Španělska, do Portugalska a vlastně teda z Portugalska znovu do Španělska, ze Španělska do Francie. Z Francie jsem se teda přesídlil do Belgie, do Holandska, do Německa, do Dánska, do Švédska, do Norska, do Finska a pak vlastně Estonsko a směr domů. My sice nevidíme ty lidi, ale ti garantuju, že mají hubu až na zemi, když si to teraz jmenoval. No dobré, a povedz mi tě highlighty, kto z tvojej cesty, nějaké dvě, tři, čo ti uvázlo v srdci? Bol na Omaha Beach, bol všade, čo si spomeneš po tej cestě? Pozrel tě topky? Já si vzpomenu na lidi, protože nebyl to jednou jedinkrát moment, kdy mě lidi cizí, který jsem v životě neviděl, tak mě třeba zachránili, vy jsem říkal v tom Holandsku, když jsem přijel totálně zmoklej, zmrzlej, jo, a přišli ke mně prostě starý Holanděni, a teď fakt jako myslím starý, když říkám kolem 80, s karavanem, zachránili mě, dali mě kafe, vyspomohli mě vysušit věci, jo, nakonec mě ještě i nakrmili vlastně a já se spokojeně šel se zahřát do stanu. Ale ono se ti možno vrátilo jako karma, lebo on nosí knoty a tím, že je vyučený automechanik, je trošku zdeformovaný, tak on pomáhá aj ľuďom na cestě, keď majú defekt a to se ti aj stalo, že? Tak, jo. Hned v Černej hoře vlastně tam jsem pomáhal. Ale vidíš, začalo to blbou historkou z Rumunska, kde mal tamto s tým autom, kdo by sa nebal, kdo tvrdí, že ne, tak ten klame. A potom vlastně len dobrí lidi a len to. A mně se aj páčilo. Zavolajte si ho na prednášku, on vám to celé ukáže, aj tých ľudí, jak tam tých bicyklistov, s tým sa opíla, je to fakt úžasné. Bolo mi veľkým potešením, že si tu a mohol by som tu s Lukášom hovoriť ďalšie hodiny, ale už teraz si vlastne videl, že aj na 125-ke, ak máš veľké srdce, toto sa dá urobiť. Povedz mi, okrem tých ľudí, nejaký z tých krajín, alebo nejaký bod, nejaký moment, že si povedal, tak za tohle to stojí, že toto je proste... Ty o těch bodů je hrozně moc. Já vím, nedá se vybrat jeden, to mi je jasné. To jsou desítky, ale já když řeknu prostě, jak jsem říkal, byl to nejšťastnější a takový ten
nejvíc smutný moment, a to byl vlastně teda, že jsem dosáhl toho Nordkapu, to bylo vlastně po nějakých 17,5 tisících kilometrech, když už jsem dosáhl toho hlavního bodu, prostě kam se tak celou dobu těšíš. No jasně. A zároveň ta přišla tam ta i realita, že vlastně já jsem na konci a já už jedu domů. Jo, takže tam se to hrozně míchal ten pocit, ty pocity prostě štěstí, absolutní radosti, a zároveň prostě přišla i ta depka v noci prostě v 5 ráno, tam to přišlo na mě, dolehlo, že jsem si musel jí pak dát pivko prostě a radši usnout, protože to bylo to. Každopádně druhý den hned zase potkali jsme se tam s těma kamarádama a kdo může říct, griloval jsem, dal jsem si pivo u Nordkapu prostě 30 kilometrů od toho místa. Velký přírodě, klobouk dole pre tebe. To byly asi fakt jako ty nejhezčí momenty, no. A povedz mi jednu věc, že je pravda, že ta cesta směrem tam byla tak bohatá, ale už keď přijdeš na to místo, to už je vlastně, jak ty hovoríš, to už není až také, tak, jak ta cesta, co ti dala. Odporučil by si mladým lidem alebo lidem celkovo cestovat? Určitě, běžte, cestujte. Je jedno, na čem cestujete, s čím cestujete, a je jedno v principu, kolik máte peněz. Je to absolutně jedno, můžete to zajet třeba i jako já, kdy ta celá cesta vyšla na nějakých 108 tisíc korun, což prostě není moc, co si budeme. Za toto. Jo. A výhoda malých motorek, já jsem třeba zastánce malých motorů, malých objemů, však my jsme se o tom bavili, moje teďka aktuální motorka je vlastně jenom 310 Bavora GSO, se kterým mám zase velký plány, kam chci vyrazit. A pro mě malý objem, malá motorka neznamená to, že se tam nedostanu. Možná vám to zabere o fous víc času, ale dostanete se tam úplně stejně jako velká motorka a nemusíte se bát. A naopak máte možná víc zážitku, protože jedete pomalejc, víc si všímáte uliček, detailů a můžete rychleji zastavit a vrátit se. A já zo zkušenosti vím, že všetci ty frajeri, kteří mají milion koní, aj tak jdou rychle, len rovně, a v té zákrutě to zase až taká palba není. A druhá věc je ta, keď si zobereš tu spotrebu, že on dokázal na 125-ke ísť cez 700 km. To je nejlepší, Hanička je nejlepší cestovatelská motorka. Denní rekord je asi 830 km jsem dal. To jsem měl teda v plánu, že dojedu až domů, což by bylo 1300, wow. Ale přiznám se, že to už bylo na mě hodně. Jsi král, kámo, jsi král. Mám na tebe posledné 3 otázky, které dávám úplně každému. Prvá, kdo je pro teba motorkář? Kdo je pro mě motorkář? Já si myslím, že ten, kdo se nebojí prostě vyrazit. A já si myslím, že motorkář je ten, co nepotřebuje prostě právě dokazovat, mám drahou motorku. Jo, protože znám hromadu lidí, co mají drahé motorky a cestujou, ale znám taky hromadu lidí, co má třeba drahou motorku a ročně najedou 100 km. Veď právě, alebo rok čeká, dá se na dělnici, dá si tempomát a tak, jo. Jo. Takže pro mě vlastně motorkář kdokoliv, kdo to zkusí na čemkoliv, jo. A nebojí se vlastně obecně vyrazit na té motorce, a jedno, jestli máte motorku z 50. roku, nebo máte 125, nebo máte Pioníra, nebo máte 300, nebo 500. Je to úplně jedno, záleží to právě na tom člověku jako takovým. Jo, jo. Velmi pěkně děkuji. Vidíš rozdíl mezi motorkárom a majitelem motorek? Asi určitě to, že jo. Že to je rozdíl. Jako, já třeba nejsem typ člověka, co by musel tu motorku leštit. Ale zároveň se snažím aspoň, aby trochu jako se jí péči byla, a takzvaně nesnažím se jí třeba zničit na té cestě. To je moje podmínka, protože pro mě třeba v hlavě pořád visí takový to, nebuď blbej, nezniš tu motorku, můžeš jet kvůli tomu domů klidně. A to chápem, bych nechtěl, no jasné, riskovat obecně, no jasné. Tenhle jsem problém. Ale tím Lukáš chce povedat, že tě motorky jsou na to, aby jazdili. Tak. A to dělí mezi motorkárom, lebo motorkár je ten, který jazdí, je bez ohledu na to, a ten, který si to koupí, si tam dá tie zlaté pičičatka a se pritom odfotí, to není motorkár. Každopádně velmi pěkně děkujem. Teraz mi povedz, čo pre teba znamená jazda na motorke, ale iba jedným slovom. Tvoje slovo. Jazda na motorke. Sloboda. Svoboda. Bravo, bravo. To je určitě, sloboda jako Lukáša Šršňa. A teraz prichádza poslednú vec. Pošli do vesmíru, máš, ja každému poviem minútu, ale je to hovadina, koľko chceš aj týden. Povedz poselství svoje za teba a nemusí byť o motorkách. Lukáš Sršeň, niečo pošli do vesmíru. Já bych řekl asi to, že snažte se být vstřícný k lidem, snažte se být hodný, a já věřím takovou tu teorii, možná něco jako Ying a Yang, prostě když vy něco dáte, tak se vám to dost pravděpodobně jednou v životě může vrátit. A to nemusíte potkat vůbec toho stejného člověka. Já mám aspoň takovou teorii, takže já se snažím pomoct těm lidem i jako cestovatelům, protože vím, že se může najít situace, kdy já budu potřebovat někoho jiného pomoc. A budu doufat, že se mi ji taky dostane. To je asi moje taková zpráva. Prostě buďte hodný k sobě, mějme se rádi, hlavně
buďme takový jako prostě přátelský, hlavně mezi třeba i těma cestovatelema, protože já měl samý dobrý zkušenosti, ale vím, že to třeba taky nemusí být vždycky úplně 100% a ne všichni jsme úplně stejní na tohle. Ale můžeme se pokusit ten svět udělat lepší. Určitě. Velmi pěkně děkujem, Lukáši. Ale ne, kam jdeš, co to zatváš? Jsme jenom v půlce, ale ne. Ale chcem, mám další zvyk a bude mi velkou cťou mať na helme a jazdiť s sebou, Lukáši, dokým spolu nepôjdeme do Moldavska, mať tvoj podpis na helme a nezabudnite si ho pozrieť na Facebooku, alebo kde to si povedz to zatiaľ. Mám Facebookové stránky, Instagram, mám teda i TikTok, ten teda fakt jako využívám opravdu jenom opravdu decentním způsobem, ale jinak stránky se jmenou zatím teda na dvádce kolem Evropy, teď aktuálně teda připravuju s novou motorkou, že to škru změním název stránek. Jasne. A mám vlastně teda v hlavě nový projekty, takže ale teďka zatím najdete na dvádce kolem Evropy. Určitě ho sledujte, určitě nekončí s cestováním a podporte ho už len tým, čo ste si mohli prečítať, čo ste mohli si práve vypočuť, podporte mňa, podporte jeho, ale predovšetkým sledujte ho a určite prídu krásne videá a fotky z celej planety. Keďže tvoj vzor je môj kámoš, týmto ešte raz zdravíme Igora Brezu a milionový človek, tak tvoj podpis by som chcel nad neho, tuto, na tejto časti. Tak teda, to nejde rozdielať. jak veľký chceš. A dáme. Kolik ešte potrebuješ? Kousiček ještě. Já to dám Evropy jenom, už tam chybí jenom Evropy. Vidíš, to když máš velký název, tohle se dělá. Počkej, mám klíč. Malá motorka, velký název prostě. Ale zas velký srdce, čekej. Tohle je len. Nemáš náhodou nějakou korunu alebo něco? Nemáš? Minci? Jo. Totiž to my tu máme kompas, to aby si nemyslel. A nebo počkej, tak já to dám tady nad to kolem ještě možná. Ne, já to dám dole, to je za 2 minuty. To dobře. Je za sekundu. Já potřebuji jenom korunu, aby jsem to otočil. Děkuji, to stačí. No, to je žeton na benzín. OK. Počkej. Počkej. Vidíš? Ale toto je to, o čom hovoril pred chvíľou Lukáš. Proste ti pomôže každý. Buďte na seba hodný. Nech sa páči, kamaráde. Veľmi, veľmi, veľmi pekne ďakujem. Ono s týmto jazdím len do terénu, reálne to nemám, takže neboj sa, bude to vidno. Snad sa to nesloupe, no. Počkaj, jak to tam bolo. No tá helma už tiež by mohla napsať knihu, ale veľmi, veľmi, veľmi pekne ďakujem. Počkaj, ale ešte vrátim kamarádovi. On totiž to má kafe zadarmo. Takže ešte raz veľmi pekne sa chcem poďakovať tebe, Lukáš. Verím, že si inšpiroval strašne veľa motorkárov a cestovateľov. Musím ti povedať jednu vec. Jak si opisoval toho motorkára, tak dnes už môžem povedať, že asi v 6-7 rozhovoroch to vlastne tí motorkári zhodnocujú skoro podobne. A to je práve odkaz tebe, ktorý na to čumíš, že fakt výraz, bez ohľadu na hociakej motorke, není to vôbec o tom stroji, je to o tom, aj Lukáš mal prvé dni na Slovensku problémy, jak si mohol počuť, ale prekonaj ten prvotný strach, cez každú horu, keď prejdeš raz a zákonite musíš ísť dole a bude to lepší a lepší a pozri sa, aké skore má za sebou Lukáš a čo ešte čaká. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, kamaráde. Ja ti ďakujem moc krát, hele. A som veľmi rád, že si tu bol. A hlavne potom, keď sa na budúce stretneme, dúfam, že urobíme ďalší podcast, kde rozoberieme detailnejšie časti, ktoré prešiel. Určite budeme ctí a budú moc rád. Veľmi pekne ďakujem. Majte sa krásne. Čaute. Ahoj.